A je tu chvíľka s tekutým kyslíkem. Tekutý kyslík je velmi zvláštní. Z obyčejného umí udělat neobyčejný. Dnes si vezmeme obyčejný diamant. Uršulo, prosím, přines diamant. Má překrásná Uršula. Její vlasy jsou stejně černé jako chlupy labradora. Přináší mi prstýnek s diamantem. Oho, Uršulo, co jsi to pro boha jedla, miláčku? Co se stane, když diamant pálíme normálním kyslíkem ze vzduchu? Krásně září. Je to opravdu horký diamant, ale ne až tak moc působivý. Ale co se stane, když horký diamant ponořím do tekutého kyslíku? Diamant je jen uhlík, jako dřevěné uhlí. Díky tekutému kyslíku se spálil, vytvořil plyn oxid uhličitý a z malého horkého diamantu nezbylo nic. Přesně tak. Diamant dokonale zmizel a tak dokázal, že film Diamanty jsou věčné je prostě jen americká lež a propaganda. Tekutý kyslík je zázrak.